Česká republika, pomezí Čech a Moravy, kraj Vysočina, Vysočina Arena nedaleko Nového Města na Moravě. Za Rakouska-Uherska byl právě tady, nedaleko vrcholu kopce Melechov, označený střed Evropy. Dnes je Vysočina Arena dokonce středem světa, světa sportovního. Právě tady se konají závody mistrovství světa nebo světových pohárů mnoha sportů. Atmosféra zde vždy byla naprosto dokonalá. V roce 2016 se ve Vysočina aréně konalo mistrovství světa cross-country horských kol. Tradiční svěťák je pravidelně vyhlašován jako nejlepší závod světového poháru. Je tedy jasné, že ve Vysočina aréně nesmí chybět ani největší seriál závodu horských kol pro veřejnost – Kolo pro život. Nova Vysočina Arena Tour byl letos druhým víkendovým festivalem. Samozřejmě v zimě je ten areál především známý díky biatlonu a běžeckému lyžování, v létě zase díky horským kolům, množstvím single tracků a běžeckých tras, které jsou tady v okolí. Takže dá se říct, že je to taková meka sportování v České republice. Tak pojďme pěkně po pořadě. Bezesporu největším lákadlem soboty byl závod na 85 kilometrů. Na této trase sbírají závodnice a závodníci body nejen do prestiž trofy Kolo pro život, ale i do světového žebříčku UCI. Tak UCI, mezinárodní cyklistická organizace, a my vlastně v naší termínovce máme, myslím, 3 nebo 4 trasy A, co jsou ty nejdelší. A domluvili jsme se, nebo zaplatili jsme si vlastně licenci, která spadá pod UCI, to znamená, že na té trase jsou větší prize money, má delší kilometráž a je na ní mezinárodní konkurence. Takže dává to tomu takovej, řekněme, punc kvality a je to už mezinárodní trasa. Je vlastně na nás, na kolika trasách my si to vytipujeme, podáme žádosti a potom záleží na komisařích a na, řekněme, vedení UCI, jestli nám bude vyhověno. A jak říkám, letos je to, myslím, po třetí. Máme tady komisaře Izraelce, kterého jsme vyzvedávali na letišti, staráme se o něj celý víkend a uvidíme příští rok, kolik tras vybereme. Je to dobrý, že je to v UCI kalendáři, nějaký bodíky, pokud se to podaří, tak se zase nazbírají a pro start na mistrovství světa, takže startovní pozice bude samozřejmě lepší. No já jsem o tom přemýšlela a když jsem se dozvěděla, že právě tady jsou i body, tak mě to jakoby to finální rozhodnutí padlo, že pojedu. No. Logo a body UCI táhnou na start také závodníky ze zahraničí. Drtivá většina účastníků je z České republiky a ze Slovenska samozřejmě. A pak máme účastníky nejdál z Francie, pak jsou tady Němci, Rakušáci, Poláci a myslím si, že ještě Maďar tam nějaký byl. Very good race and I come from Germany. I drive 6 hours to this place to racing with the great riders from Czech Republic and yes. It's a very, very good organization. Další stovky bikerů a bikerek si na Nova Vysočina Arena Tour poměřili síly na tratích v délce 54 a 32 kilometrů. Jede se potom v nádherné lokalitě Žďárských vrchů, v okolí 9 skal Samotína. Ty tratě už jsou léty prověřené a myslím si, že vzhledem k možnostem, které to okolí nabízí, tak je to takový výběr toho nejlepšího. Ta trať, dá se říct, že je pro mě téměř domácí, bydlím v Linsku, takže znám všechny pasáže, byl jsem si to v týdnu projet a vím, kde je potřeba zabrat, kde zůstat v kontaktu a snažil jsem se to celý závod hlídat a myslím si, že se mi to docela dařilo. Velké finále sobotních závodů bylo vyhlašování výsledků. Představili jsme si 31 vítězů, druhých i třetích, v jednotlivých kategoriích i absolutně. Z pódia proto zaznělo 93 jmen. Nedělní program byl v rámci Nova Vysočina Arena Tour hodně našlapaný. Vše odstartovaly klasické závody mládežníků v rámci Nova Junior Trophy. Pro děti byl také připraven Junior Trophy Downhill. Pro závodníky od 6 let se sčítaly časy klasického závodu a sjezdu.
Všechny nedělní závody měly velmi exkluzivního startéra, tedy startérku, mnohonásobnou olympijskou vítězku a mistryni světa v rychlobruslení Martinu Sáblíkovou, která také mimochodem získala titul mistryně republiky v cyklistické časovce i v silničním závodě. Já myslím, že se mi to hrozně moc líbí a ty děcka jsou v první řadě strašně nadšený, což je na nich vidět a ta bojovnost v tom závodě je úžasná. A co se týče pohybu dětí, tak já jsem jednoznačně pro jakákoliv dětská akce, kde se děti hejbou, je strašně důležitá, strašně potřeba. Martina je tady na Vysočině doma. Na zdejších rybnících začala její hvězdná kariéra. Já jsem se vrátila asi zpátky na Vysočinu a musím říct, že tady ve Vysočina aréně jsem toho hodně nabruslila, hodně natrénovala, takže mi to opravdu hodně vlastní a teď, když vidím ty děcka, jak se tady prohání na těch kolech, tak mám teda dneska volno, ale kdybych jinam mohla, tak bych určitě hnedka si vzala kolo a šla bych do těch lesů taky. 3, 2, 1, start! To, co je pro dospěláky trasa A, je pro mladé závodnice a závodníky Nova Junior Trophy Marathon. Ten v okolí Vysočina arény měřil 17 kilometrů. Letošní závody dětí i závod tady na Vysočině nesl jméno generálního mediálního partnera televize Nova. Před touto sezónou jsme změnili generálního mediálního partnera. Máme televizi Nova jak u Kola pro život, tak u T-Mobile České Enduro série. A jsme o tu spolupráci moc rádi. Historicky TV Nova už byla mediálním partnerem Kola pro život. Tak jsme tu spolupráci obnovili a zatím myslím, že obě strany jsme moc spokojeni. Televize Nova za 2 roky oslaví své 30. narozeniny. Od začátku vysílání je Televize Nova nejsledovanější televizí v České republice. Na jejím sportovním kanálu Nova Sport můžete vždy po závodním víkendu sledovat tuto reportáž. Kromě Nova Junior Trophy se v neděli ve Vysočina aréně proháněli milovníci grevlů. Pro štěrkolety pořadatelé připravili okruh v délce 45 km, na kterém bylo několik měřených úseků. Ninja dráha České spořitelny, Adventure Park T-Mobile, exibice Bike a Clock, malování na obličej, dětský klub nebo zlobydla SRO. To už jsou tradiční atrakce na závodech Kolo pro život. Ve Vysočina aréně se ale mohli malí i velcí poprvé zapojit do akce Česko dribluje. V příštím roce bude se konat mistrovství Evropy v basketbalu mužů, které dle nového formátu rozprostřeno vlastně do 4 zemí. Česká republika bude hostit jednu z těch základních skupin a marketingovým partnerem té akce je Sportinvest, takže jsme se domluvili s kolegy ze Sportinvestu, že vlastně na vybraných závodech Kola pro život bude taková, řekněme, doprovodná zóna, která nese název Česko dribluje, což je vlastně název celé té kampaně. Takže děti, dospělí si mohou vlastně vyzkoušet hody na koš, dostávají nějaké ceny a cílem je přiblížit nebo říct si veřejnosti, že tady příští taková akce bude v Čechách. Být či nebýt? Být či... Rejžo, bez té lepky to nejde. To je zásadní rekvizita. Rejžo. Ivane, tohle je zásadní rekvizita. To je, oč to běží. Jo, tak ty si chceš zahrát, jo? Jasně. Máš míč? Ty seš tady doma. To je pravda. Jirko, popatře, s tou ručičkou, jo? Já se tím obličejem živím. Jo! Ty jsi mi to sežral. Ivane, já taky nehrám naplno. Mistrovství Evropy v basketbale míří do Prahy. Loučíme se znova Vysočina Arena Tour a hledíme do nedaleké budoucnosti. 25. ročník Manitou železného Ricardion. Jediný závod Kolo pro život, kde se de facto startuje ze schodů. Hned první zářijový víkend si připijeme na Znojmo Burčák Tour České spořitelny. Další dvoudenní festival na jihu Moravy si prostě nemůžete nechat ujít. Zdravím všechny příznivce cyklistiky a těším se, že se potkáme na Kole pro život ve Znojmě. Burčák určitě bude kvalitní, sluníčka bylo dost, občerstvovací stanice určitě budou dobře vybaveny a máme nachystanou samozřejmě i suchou a mokrou variantu, takže počasí, ať bude jakýkoliv, nebude bránit to tomu, abychom prožili úžasný a krásný víkend ve Znojmě.